2022, po půl roce se jedeme zase po tábě do Polska a loučíme se s Bafarem v Chodivicích. Nějaká menší, všechny tyhle ty koleje, co jsou tady hnedka za mnou, to všechno bylo pod vodou, takže to nebudu ani dneska zkoušet, to nemá cenu, to by mě vůbec nebavilo. Počkám si, až bude zase hodně vody.